And here we are, 3:30 in the morning. I can't get no sleep. Poi svelito. Dobrý. Co? Pojď. Pojď, dělej. Jdeš si, pojď. Pojď. Jo. Pojď na mat. Ano. Na krev jeden. Thank you.
ono o kozičky. Pojď si pro ním levonou, dolevanou, dolevanou. Možná tím mám dokonalou. Pojď, tady to přijde. Pojď, a mazlo nahoře. Paráda, ty.